Záběry a věty z historického satelitního spojení mezi papežem a astronauty na Mezinárodní vesmírné stanici. Plody vaší práce budou užitečné pro lidstvo, říká Benedikt XVI. Uvidíme cestu delegátů kongresu Caritas Internationalis historickým vlakem taženým parní lokomotivou z Vatikánu do Orvieta. Neustále budeme žádat, aby se svět zaměřil na ty, kdo trpí, říká kardinál Maradiaga, opět potvrzený ve funkci prezidenta Mezinárodní charity. Předseda papežské rady Cor Unum, kardinál Sarach, hovoří o své návštěvě postiženého Japonska, kam se vydal jako vyslanec svatého otce. Velmi na mne zapůsobila odvaha lidí, důležitá je také duchovní pomoc, říká kardinál Sarach. 10 biblických katechezí má připravit rodiny na světové setkání v roce 2012 v Miláně. Kardinál Antonelli k tomu dodává, nemluvme o volném čase, ale o svátku, který posiluje mezilidské vztahy. 50 let od vydání velké sociální encykliky blahoslaveného Jana 23. Mater et Magistra se na Mezinárodním kongresu hovoří o velkých výzvách pro zápas o spravedlivější svět. Spekulace zbídačuje ty, kdo už nyní žijí ve velkých nejistotách, upozorňuje Benedikt 16. Benedikt XVI. Navštíví ve dnech 4. a 5. června Chorvatsko. Je to návrat, neboť zde často pobýval jako kardinál, nejméně třikrát během minulých 20 let. V jistém smyslu je tedy papež v Chorvatsku jako doma. Je to země s hlubokými křesťanskými a katolickými kořeny, uchovávanými věrně i v těžkých dobách, zvláště v minulém století, a naopak provázená srdečnou blízkostí a solidaritou ze strany svatého stolce. Chorvatsko nyní čelí výzvám sekularizace. Rodina a mládež jsou základními místy, kde se tento zápas odehrává. Proto základním momentem setkání bude účast papeže na setkání katolických rodin a na setkání mládeže, které se v Chorvatsku koná jednou za 2 roky. Společně v Kristu, tak zní heslo papežské návštěvy. Ve světě, v němž se dynamicky rozvíjejí formy komunikace a ovlivňují život, se skutečná setkání a společenství lidí stávají obtížnějšími. Církev se opírá o Krista, aby mohla podporovat jednotu a poslání rodin a posilovat naději na lepší budoucnost pro mládež. Tak církev slouží lidské společnosti, národnímu společenství, které se nyní po překonání traumat z násilného rozpadu bývalé Jugoslávie připravuje na hlubší začlenění do rodiny evropských národů v Evropské unii. Přání a povzbuzení od papeže je, aby to mohlo nastat a bylo to doprovázeno přínosem a vzájemným kulturním obohacením. Velké postavy svědců, jako je například jezuitský vědec Ruggero Boškovič, mladý blahoslavený Ivan Merz a velký pastýř a mučedník blahoslavený kardinál Viktor Stěpinač, budou pouť Chorvatů doprovázet. Společně v Kristu a s papežem lze pohlížet do budoucna s odvahou a důvěrou. Minulou sobotu to bylo poprvé v dějinách, kdy papež hovořil s astronauty během jejich vesmírné mise prostřednictvím satelitního spojení z Vatikánu. Zvláště významná příležitost pro úvahy o osudu naší planety, tím se stalo minulou sobotu komunikační spojení Benedikta 16. s 11členou posádkou Mezinárodní vesmírné stanice vzdálené 350 km od zemského povrchu. Papež se audiovizuálního spojení zúčastnil v sále Focconi v Apoštolském paláci. Papež vyjádřil velkou radost z toho, že má možnost hovořit s astronauty, které označil za reprezentanty lidstva, kteří objevují nové prostory a možnosti pro naši budoucnost. Všichni obdivujeme vaši odvahu, disciplínu a úsilí, s níž jste se připravovali na tuto misi. Jsme přesvědčeni, že jste vedeni vznešenými ideály a že jste připraveni plody vašeho výzkumu dát k dispozici celému lidstvu pro obecné dobro. Během satelitního spojení hovořil svatý otec s astronauty o naléhavých otázkách naší planety a položil jim 5 otázek.
Letíme nad světem a nevidíme hranice. Zároveň si však uvědomujeme, že různé národy mezi sebou bojují, že je tolik násilí na tomto světě a to je velké neštěstí. Lidé mezi sebou bojují z různých důvodů. Dnes vidíme Blízký východ, zápas o demokracii. Běžně lidé bojují o své nerostné bohatství. Je zajímavé, co probíhá v kosmu. Věda a technologie aplikované na vesmírné stanici mají za cíl posílit zdroje sluneční energie, což je téměř neomezený zdroj. Kdyby se takto postupovalo i na Zemi, mohlo by se zmírnit i násilí. Dále odpověděl Ital Roberto Vittori na otázku papeže, zda někdo z nich při pohledu na neomezený vesmírný prostor pocítil potřebu obrátit se v modlitbě ke Stvořiteli. When we have a moment to look down, beauty is the three-dimensional effect of the beauty. Když máme chvíli, abychom se podívali dolů, trojdimenziální krása naší planety uchvátí naše srdce. Uchvátí i mé srdce a tehdy se modlím. Modlím se za sebe, za naše rodiny, za naši budoucnost. Na závěr spojení Vittori využil stavu bez tíže a poslal stříbrnou medaili od papeže s obrazem Stvoření člověka ze Sixtinské kaple svému kolegovi Paolu Nespolimu. Tomu pak papež vyjádřil svou blízkost v modlitbě vzhledem k nedávnému úmrtí jeho matky. Nakonec pozdravil astronauty těmito slovy. Pomohli jste mně a mnoha lidem společně uvažovat o důležitých tématech budoucnosti lidstva. Z celého srdce vám přeji všechno dobré pro vaši práci a pro úspěch vaší velké mise, která je ve službách vědy, mezinárodní spolupráce, autentického pokroku a světového míru. V pátek dopoledne přijal svatý otec účastníky generálního shromáždění Caritas Internationalis. U příležitosti 60. výročí jejího vzniku pochválil papež práci a úsilí všech, kdo se snaží obrátit srdce a otevřít je pro pomoc všem potřebným. Každý katolík a každý člověk je povolán k tomu, aby se s čistým svědomím a velkodušným srdcem rozhodně zasazoval o hodnoty, o kterých jsem již často hovořil jako o nespochybnitelných, řekl svatý otec. Minulou sobotu slavila Mezinárodní charita 60. výročí svého vzniku. V historickém vlaku taženém parní lokomotivou, který vjel z Vatikánu do Orvieta, byl i Alessandro Di Bussolo. Ve vlaku z nádraží ve Vatikánu až do Orvieta v Umbri slavila své 60. výročí práce na pomoc slabým a potřebným organizace Caritas Internationalis. Je to konfederace sdružující 165 charitativních katolických sdružení a v tomto vlaku, složeném ze 7 vagónů z 20. a 30. let, využila spolupráce s italskými železnicemi, které zapůjčily také parní lokomotivu z roku 1915 přezdívanou Královna. Po požehnání kardinálem Oscarem Rodriguezem Maradiagou, který je prezidentem Mezinárodní charity, nastoupilo do vlaku 300 delegátů z celého světa, kteří se až do pátku účastnili 19. generálního shromáždění. Není bez zajímavosti, že impuls k založení Mezinárodní charity dal v roce 1951 tehdejší substitut státního sekretáře Giovanni Battista Montini, pozdější papež Pavel VI. Caritas byla vždy vedena tímto duchem služby, lásky a zvláště zastáváním se chudých. Populorum Progressio byl zvláštní dokument, který Benedikt XVI. Vyzvedl v encyklice Caritas in Veritate. Myslím, že tento vlak je jakýmsi symbolem toho, že z malého vatikánského státu vyjel velký vlak solidarity, kterým je Caritas Internationalis. V této chvíli je nás 165 národností, které se věnují službě potřebným. Je to z pověření našeho pána, abychom prokazovali velkorysou službu těm, kdo jsou v nouzi a mají méně než my. A to jak v dobách ekonomické prosperity, tak v dobách krize.
Jedna rodina, žádná chudoba, to bylo tématem shromáždění Mezinárodní charity, která na další 4 roky potvrdila ve funkci prezidenta kardinála Maradiagu. Očekáváme, že tyto cíle milénia nezůstanou prázdnými slovy. Blížíme se k roku 2015, kdy podle těchto cílů má být chudoba redukována na polovinu. K tomu je zapotřebí politické vůle. A proto prosíme pána, abychom mohli pokračovat. Chceme se stále zaměřovat na ty, kdo ve světě nejvíce trpí. Velká vatikánská železniční brána, postavená v roce 1934 PM 11., se otevřela tak jako 24. ledna 2002, když se Jan Pavel II. Vydal vlakem do Asízy na modlitební setkání představitelů světových náboženství. Vlak ujel necelý kilometr trati na italské nádraží San Pietro, stejně jako 4. října 1962, kdy se opět do města svatého Františka vydal Jan 23. Ale i Caritas má své historické vlaky, jak připomíná monsignor Robert Vitillo, zástupce Mezinárodní charity při OSN v Ženevě. Tento vlak má již své předchůdce. Například jsme vypravili z nádraží ve Vatikánu pomoc obětem záplav v severní Itálii. A také jsme vyslali vlak se zdravotním materiálem do svaté země. Jak připomněl kardinál Maradiaga ve svém úvodním vystoupení na shromáždění, Caritas není pouhou nevládní organizací, ale je znamením boží lásky pro lidstvo. Musíme jít stále v těchto dvou stopách. Být profesionály v sociálních službách a v odpovědích na naléhavé potřeby, ale zároveň všechno dělat na evangelním základě. Také proto musí být v naší práci přítomný chvíle usebrání a prohloubení našeho chápání evangelia a sociální nauky církve, které nás vedou v naší každodenní práci. Ve středu při generální audienci pokračoval svatý otec v cyklu katechezí o modlitbě, kterou dokumentoval na příkladu Jákobova zápasu s Bohem. Celý náš život je jako tato dlouhá noc zápasu a modlitby s Bohem, která vrcholí v žádosti o požehnání. To však nemůže být získáno či vybojováno našimi silami, ale musí být přijato v pokoře. Modlitba předpokládá důvěru, blízkost, bytí tváří v tvář Bohu, nikoli jako protivníkovi či nepříteli, ale žehnajícímu pánu, který zůstává vždy v tajemství, zdůraznil v katechezi svatý otec. V historickém vlaku Caritas Internationalis jsme se setkali také s kardinálem Robertem Sarahem, předsedou papežské rady Cor Unum, jenž se právě vrátil z Japonska, země, která se jen pozvolna vzpamatovává z ničivého zemětřesení. Více v příspěvku Luca Colodio. V polovině května navštívil Japonsko kardinál Robert Sarah, předseda papežské rady Cor Unum, aby jménem papeže vyjádřil blízkost národu zasaženému ničivým zemětřesením a vlnou tsunami z 11. března. Kardinál navštívil evakuační centra a katolická církevní zařízení v Saitamě pro lidi, kteří přišli o střechu nad hlavou. V Tokiu sloužil děkovnou mši a v Sendai, epicentru katastrofy, předsedal mši svaté v katedrále. Kardinála Saraha jsme požádali o rozhovor ve vlaku Caritas Express, který vyjel z Vatikánu do Orvieta u příležitosti 60. výročí Caritas Internationalis. Byl jsem velmi zasažen následky zemětřesení a silou vody, která zničila celá města. Zároveň jsem však viděl japonský lid plný dynamiky, rozhodnosti a s odhodláním pustit se do obnovy a očisty. Zaujala mne vůle nevzdat se a s odhodláním čelit budoucnosti. Caritas Internationalis e Caritas Giappone
Caritas Internationalis a japonská charita dělají velmi mnoho pro všechny, kdo přišli o domovy, kdo přišli o své blízké nebo o živobytí. Například rybářům, kterým vlna vzala a zničila jejich čluny. Jak říká apoštolský nuncius v Japonsku arcibiskup Alberto Botari de Castello, japonské veřejné mínění velmi ocenilo toto gesto solidarity a blízkosti, jakou jim projevil svatý otec. Navštívil jsem buddhistický chrám, kde se setkali buddhisté i křesťané, aby společně čelili situaci v Japonsku. Myslím, že toto setkání je také projevem mezináboženského dialogu a spolupráce, jež pomáhá ve spolužití, zvláště v těžkých obdobích. Japonská charita je tedy místem, kde se soustřeďuje pomoc, kterou katolická církev poskytuje Japonsku poté, co pominulo bezprostřední ohrožení a která napomůže rekonstrukci a obnově japonské společnosti. Myslím, že nejvíce zapotřebí je obnovit zničené domy. A samozřejmě je důležitá potravinová pomoc, protože v některých regionech nelze obdělávat půdu ani věnovat se rybolovu kvůli obavám z vysoké radiace. V pondělí přijal svatý otec na audienci delegace Bulharska a bývalé Jugoslávské republiky Makedonie u příležitosti oslav svátku svatých Cyrila a Metoděje. Papež zdůraznil, že pro položení pevných základů nové Evropy nestačí ekonomické zájmy, ale je třeba se vrátit ke společným křesťanským kořenům. Nemůže být skutečná jednota tam, kde schází respekt k důstojnosti každé lidské osoby a jejím nezadatelným právům. Cyril a Metoděj plně pochopili, že Kristovo evangelium je schopné osvítit každou oblast lidské zkušenosti, dodal Benedikt XVI. V souvislosti s blížícím se 7. světovým setkáním rodin, které se bude konat v květnu 2012 v Miláně, byl představen soubor přípravných katechezí, více v příspěvku Barbary Castelli. Po dvou letech od setkání v Mexiku je třeba opět nabídnout křesťanské slovo tam, kde upadá v běhu každodenního života. S tímto úmyslem byly představeny přípravné katecheze pro 7. světové setkání rodin, jež se uskuteční od 30. května do 3. června v Miláně na téma Rodina, práce a svátek. Katecheze představili předseda Papežské rady pro rodinu kardinál Ennio Antonelli, kardinál Dionigi Tetamanzi, arcibiskup Milána, a monsignor Franco Giulio Brambilla, koordinátor přípravy katechezí. La preparazione conta moltissimo. In un certo senso è forse più importante. Příprava je velmi důležitá. V jistém smyslu je dokonce důležitější než samotné světové setkání. Právě proto, že je to světové setkání, je nezbytné, aby bylo do přípravy zapojeno co nejvíce lidí, křesťanské komunity rozptýlené všude ve světě. Kromě toho, aby bylo plodné, je zapotřebí reflexe, modlitba. La famiglia è appunto il luogo dove nasce questa relazione interpersonale, il luogo nel quale rodina je místem, kde se vytváří mezilidský vztah, místo, kde se neustále rozvíjí. Pokud je mezilidský vztah opravdu chápán, milován, kultivován, tak si myslím, že konkrétní problémy každodenního života, všedního i svátečního, mohou nalézt mnohem jednodušší řešení. Rodina má dnes tendenci uzavírat se do soukromí a společnost, jak vidíme, se předkládá jako společnost individualit. Ve společenském životě je rodina zatlačována do pozadí, uzavírána do apartmánů.
Zkušenost rodinného života pak vykazuje křehkost a je ohrožována sociálními procesy, zvláště těmi, které mají vliv na každodenní život, práci a volný čas. 10 biblických katechezí obsažených ve svazku a doplněné o další výkladové texty jsou k dispozici v angličtině, španělštině, francouzštině, němčině, portugalštině a polštině. Na 100 stranách se analyzují aspekty každodenního života rodiny a jejího postavení v současném světě. Il tempo libero facilmente è un tempo vissuto in maniera individualista. Volný čas je, jednoduše řečeno, čas prožitý individuálně, individualisticky. Zatímco svátek může být prožíván pouze společně. Svátek v rodině, svátek ve společenství, ve farnosti. Svátek posiluje vztahy ve společenství, vztahy mezi osobami. Volný čas je prožíván spíše konzumně, prostřednictvím materiálních zážitků a požitků. Svátek je naproti tomu bohatý na hluboké významy a vede nás ke vztahu k Bohu. Řekl bych, že svátek utváří lidství a dává plný smysl životu. V neděli před modlitbou Regina Coeli svatý otec připomněl, že Kristus každý den klepe na dveře lidského srdce. Boží syn svým vtělením, smrtí a zmrtvých vstáním vysvobodil člověka z otroctví hříchu a dal nám poznat Boží tvář, kterou je láska. Pouze vírou v Kristu zůstávají učedníci sjednoceni s ním a mohou pokračovat v jeho neustálém působení v dějinách. Víra v Ježíše znamená následovat ho v každodenních situacích, které nás potkávají v životě, dodal svatý otec. Velká sociální encyklika blahoslaveného Jana 23. Mater et Magistra slaví 50. výročí. Přinášíme zamyšlení několika účastníků konference konané při této příležitosti. Je to dokument, který je mimořádně aktuální i v globalizovaném světě. Hovoříme o encyklice Mater et Magistra, která byla napsána v roce 1961 blahoslaveným Janem 23. O této encyklice promlouval Benedikt 16. před účastníky Mezinárodního kongresu, který připravila papežská rada Justitia et Pax u příležitosti 50. výročí vydání tohoto cenného dokumentu. Papež připomněl účastníkům kongresu v čele s předsedou zmíněného dikasteria kardinálem Peterem Turksonem, že pravda, láska a spravedlnost jsou nezbytným předpokladem pro překonání současných kulturních a sociálních nerovností, které ohrožují zvláště ty nejchudší. Zvláště v dnešní době ekonomické krize jsou znepokojivé takové jevy, jako je bezbřehá spekulace, řekl svatý otec. Tyto jevy škodlivé spekulace se dotýkají dokonce i takových základních komodit, jako je voda či půda, a přispívají k ještě většímu zbídačení těch, kdo již žijí ve velké sociální nejistotě. Stejně tak zvyšování cen nerostných surovin, které vede k hledání alternativních zdrojů, často krátkodobých, a opět vedených výlučně ekonomickými zájmy, vede jen k dalšímu negativnímu dopadu na životní prostředí i na člověka samotného. Koncept sociální nauky církve, teoretické praktické shrnutí nauky, jež vede věřící k rozlišování a jež inspirovalo encykliku Mater et Magistra a následně i encykliku Benedikta 16. Caritas in Veritate, je stále živý a aktuální, jak vysvětluje sekretář z papežské rady Justitia et Pax, Monsignor Mario Tozo. Skrze encykliku Mater et Magistra jsme zvláštním způsobem vedeni k tomu, abychom realizovali sociální spravedlnost takovým způsobem, aby všechny nerovnosti byly překonány ve světle obecného dobra, přerozdělením jmění podle jeho původního univerzálního určení.
Zvláštní úloha při hlásání, šíření a uplatňování sociální nauky církve je svěřena katolickým laikům. La Mater Magistra, in modo particolare nell'ultima parte, sollecita il laicato cattolico. Encyklika Mater et Magistra zvláště v závěrečné části povzbuzuje katolické laiky k tomu, aby se stali aktivními a zodpovědnými protagonisty, znalci a šiřiteli sociální nauky církve. Příkladem tohoto úsilí je nevládní organizace Ovci, naše rodina, která realizuje projekty pro postižené děti v Číně, hlavně v Pekingu, tím, že pomáhá místním sdružením hájit lidská práva postižených osob a pomáhat v jejich sociální integraci. Hovoří vedoucí této organizace Kristýna Páro. Ho la testimonianza di un bambino in particolare che è stato seguito da una delle nostre volontarie. Mohu podat svědectví o jednom dítěti, kterému pomáhala naše dobrovolnice. Přišlo do našeho centra v 7 letech s motorickými problémy a po několika návštěvách vyprávělo terapeutce, že si přálo zemřít, protože nevěřilo, že by mohlo získat nějaký respekt v očích svých vrstevníků. Nevěřilo v budoucí lepší život. Díky naší pomoci se však dítě podařilo zbavit depresí a následně dokonce díky počítačovým technologiím se uplatnilo v životě podivuhodným způsobem. Prvním krokem je tady být na blízku dětem, věnovat se speciálním edukačním programům, například i v ekologii, jak vysvětluje páter Raymond Gujo, ředitel Institutu dělníků spravedlnosti a pokoje v Beninu. Když hovoříme o životním prostředí, hovoříme o stvoření. Školní děti zde mají kurzy. Učíme je, jak chápat význam ochrany životního prostředí. Že to není jen samoučelně, ale že to děláme pro ochranu stvoření. Neboť za něj jsme všichni zodpovědní před Bohem. A postupně tak děti mohou pochopit, že to v budoucnu budou oni, kdo ponese zodpovědnost za stát a že budou s tímto vědomím moci změnit to, co dnes změnit nemůžeme. V sobotu 4. a v neděli 5. června navštíví Benedikt 16. Záhřeb, hlavní město Chorvatska, u příležitosti národního setkání katolických rodin.